tady záhněte doprava a potom blíží se odbočka doleva. Thank you.
300 yardy. Zahněte doleva.
Sáhněte doprava. A potom zahněte doleva. Až to bude možné, otočte se. A potom zahněte doleva. Zahněte doleva. A potom směřujte doleva. Po 200 yardech směřujte doleva. A potom blíží se odbočka doleva. Směřujte doleva. A potom blíží se odbočka doleva.
Jeďte rovně. Zahněte doleva a potom dojeli jste do cíle.